Saúdská Arábie není úplně běžnou turistickou destinací. Vždyť první turistická víza se začala udělovat až v roce 2019. Předtím bylo možné v zemi pobývat pouze pracovně. A jak vůbec vypadá tato bohatá a dlouho izolovaná země? A jak a jací v ní žijí lidé? Pojďme se teď v následujících minutách do Saúdské Arábie podívat. Cestu po Arábii začneme ve městě Džida. Džida je 4milionové město na břehu Rudého moře. Bývá též označována jako brána do Mekky. Právě přes Džidu každoročně míří poutníci do dvou nejvýznamnějších měst islámu, Mekky a Medíny. Těch ročně přijíždí několik milionů, aby vykonali svatou pouť, arabsky zvanou Hadžiš. Džida je město s bohatou historií. Existovalo ještě před vznikem islámu. K vidění je i původní zástavba ze 7. století, čtvrť Al-Balat, tehdejší centrum města a dnes zapsané na seznamu UNESCO. Jinak je ale Džida i díky příjmům z těžby ropy bohaté a moderní město. Nachází se v něm okruh Formule 1, kde se jezdí velká cena Arábie, dále největší fontána na světě a donedávna i nejvyšší stožár s vlajkou na světě. A ve výstavbě je i nejvyšší budova na světě, Jeddah Tower, která má pokořit výšku 1 km. Teď jsme ale v akváriu Fakieh. Jedná se o jediné veřejné akvárium v Saúdské Arábii. Život ve městě není nějak uspěchaný. Místní se rádi procházejí po dlouhém nábřeží nebo tráví čas v obchodních domech. Donedávna například v Arábii nebyla povolena kina, koncerty a další zábava v západním stylu. Obchodní domy tak sloužily nejen k nákupům, ale i k trávení volného času. Saúdská Arábie v minulých letech prošla řadou reforem. Ty zavádí korunní princ Mohammed bin Salman. Povolil například ženám řídit a pracovat, ale i získat pas a cestovat bez souhlasu opatrovníka. Teď ale opouštíme Džidu a jedeme do města Jembu. To je v současnosti známé pro ropný a petrochemický průmysl. Ale během první světové války Jembo sloužilo jako operační základna pro britskou armádu, která spolu s Araby bojovala proti Osmanům. V britské armádě tehdy působil i rozvědčík Thomas Edward Lawrence. K jehož tehdejšímu domu právě jedeme. Lawrence proslul jako organizátor a vůdce arabského povstání proti Osmanům a mnohem známější je pod svou přezdívkou Lawrence z Arábie. Už jako student historie v Oxfordu podnikal cesty do Sýrie, Palestiny nebo Iráku. Během těchto cest se naučil arabsky a poznal život kočovných beduínů. Během války pak byl pro své znalosti místních poměrů povolán do Káhiry a následně do Arábie. Teď si můžeme prohlédnout centrum historického města a představit si život v tehdejší době. Jen 3 hodiny cesty od Jemba se nachází Medína, město, do kterého z Mekky odešel prorok Mohamed a v němž je i pochován. Cestou se ale ještě zastavíme v osadě Al-Mubarak. Jedná se o pozůstatky více než 2000 let starého osídlení, kterým se dá volně procházet. Už se ale opět přibližujeme k Medíně. Auta na silnici nejsou téměř žádná, ale za to je potřeba dávat pozor na velbloudy. Ti se volně pasou podél silnic, často postávají i na nich, anebo jsou moderním způsobem zaháněni na jiné pastviny.
Medíny dorazíme právě včas, abychom si vyslechli volání muezína k modlitbě. Se pod zelenou kopulí nachází Mohamedův hrob. Zajímavé je, že v roce 1909 byla mešita v Medíně prvním místem na arabském poloostrově, kam byl zaveden elektrický proud. Tady můžeme vidět poutníky do Mekky a Medíny v typickém poutním oděvu ihrám. Ten se skládá ze dvou kusů bílé látky. Každý muslim, pokud mu to zdravotní stav dovolí, by měl alespoň jednou za život vykonat pouť do Mekky. Každoročně tak do Mekky přijíždí 2 až 3 miliony věřících. Jedním z rituálů je obcházení Káby, černé svatyně, v níž se nachází posvátný černý kámen. Kába je nejposvátnějším místem islámu. Do velké mešity, v jejímž centru se Kába nachází, ale i do celé Mekky mohou vstoupit jen muslimové. Tyto záběry jsou tak jen ilustrační. Cestou z Medíny do Džidy, ale i na jiných místech, můžete narazit na tlupy drzých pavijánů, kteří se nebojí skočit do silnice a zastavovat si auta, aby z řidičů vyloudili něco k snědku. Tohle už je Džizán, město na jihu Saúdské Arábie, nedaleko od hranic s Jemenem. V Jemenu probíhá i za účasti Saúdské Arábie válka. V okolí Džizánu tak občas něco bouchne. Často jsou ostřelovány saúdské rafinérie a i za mého pobytu bylo slyšet několik výbuchů. Důvodem návštěvy Džizánu bylo hlavně nedaleké souostroví v Rudém moři, hlavním ostrovem Farazán. Na ten jezdí z džizánského přístavu dvakrát denně trajekt. Před návštěvou Farazanu se ale podíváme i na zajímavá místa Džizánu. Těmi jsou Džizán Heritage Village s ukázkou původního osídlení a života, včetně výstavy arabského umění. Nedaleko stojící zábavní park, v němž téměř nikdo nebyl, nebo hrad, který měl být plný lidí a nebyl v něm vůbec nikdo. Ostrov Farazán je největší ostrov v Rudém moři. Z Džizánu se na něj lze dostat trajektem, který je zdarma. Ideální je si hned v přístavu po připlutí na ostrov najmout loď a nechat se odvést někam k menším ostrovům v okolí, kde se dá potápět a šnorchlovat a pozorovat třeba korály, želvy nebo delfíny. Bohužel tento den zrovna foukal silný vítr a žádná z lodiček nechtěla vyrazit na moře. Zavděk tak musíme vzít jen hlavním ostrovem. Na něm se nachází třeba Al-Kesar, zbytek původního osídlení, nebo několik opuštěných pláží s velmi mělkým pobřežím.
Po návratu z Farazanu zpět do Džizánu se necháme v restauraci obsloužit robotem a pak vyrazíme do Riádu. Riád je 8milionové město v centrální části Saúdské Arábie. Za hlavní město jej vybral v roce 1932 první král Arábie Abd al-Aziz ibn Saud. U Riádu se buduje sídlo Diriyah, které má ukazovat život a kulturu dřívějších dob. Určitě bude stát za návštěvu, teď ale ještě není dokončené, snad v příštím roce. Zrenovovaná hliněná pevnost Al-Mazmak dnes slouží jako muzeum. V době svého vzniku sloužila k obraně Riádu. Okolí pevnosti patří k vyhledávaným místům, kam rádi chodí obyvatelé i návštěvníci Riádu. Uvnitř pak jsou k vidění exponáty zobrazující historii Saúdské Arábie. Tady je třeba fotografie královny pouště Gertrudy Belové, ženské období Lorence z Arábie. A zde můžeme vidět královskou rodinu. Uprostřed je korunní princ Mohammed bin Salman. V okolí pevnosti se nachází řada tržišť a pouličních obchodů se starožitnostmi. Výběr je zde opravdu pestrý. Často jsou k vidění živelné dražby, smlouvání o ceny nebo předvádění nabízeného zboží. V okolí pevnosti tu žije i večer, když se sem vypravují rodiny s dětmi. A o pár ulic dál je zase rušno kvůli místnímu bazaru. Dominantou Riádu je 302 metrů vysoký mrakodrap Kingdom Center. V horní části se nachází nebeský most, Skybridge, který spojuje protilehlé věže. Na Skybridge se lze dostat dvěma rychlovými tahy a jeho návštěva nabízí výhled na moderní Riád. V budově se také nachází řada luxusních obchodů, restaurací nebo apartmánů. A tady můžeme vidět Kingdom Center za denního světla. Ale proč zůstávat ve městě, když můžeme do pouště za velbloudy? Za národním parkem Tumamach, což není park, ale právě poušť, se nachází trh s těmito nádhernými zvířaty.
Velbloudů tu jsou stovky, možná i tisíce. Koupit tu lze živá zvířata, ale i třeba maso nebo velbloudí mléko. A když budete mít štěstí, dozvíte se i něco o chovu a obchodu s těmito zvířaty. Kevlhau. Yes. Tomuto drobečkovi jsou pouhé 3 dny a teprve se učí všechny potřebné velbloudí dovednosti. Ale teď už je před námi jen cesta na letiště s krátkou zastávkou v pouštní vesnici. Tak jaká byla Saúdská Arábie? Jak se vám líbila? Země má cestovatelům co nabídnout. Památky, přírodu, tradice, ale i pohostinnost místních lidí. Ti se s vámi rádi dejí do řeči, pozdraví, zamávají, nebo pozvou na čaj a datle. Tak zatím vadája, ale Saudia.